hlavních dobách byly v Brookhavenu skrytá místa, ale všechny byly odhaleny. Dlouhou dobu se žádná nová skrytá místa neobjevily, ale nyní jsou opět tady. A jenom jediná osoba je může všechny odhalit. Proto musel být povolán skrytých míst šampion. Hí, hí, hí. Dětku, vypadni z záběru! Ježišmarja, chtěl jsem vůjku šiávy, no? Ano, skrytých míst šampion, dámy a pánové, objevovat skrytá místa. Je jich tady naprosto mnoho, takže vás tady vítám u nového videjka. Jdeme se do toho pustit, protože šampion skrytých míst je jenom jeden. No, skrytá místa, dělej, musím to všechno tady naplánovat, všechno tady musíme projít. Džungli, co to tam hledáš? Co to, ukaž mi to tě dumpe. Ale nic, mami, tady jsou jenom nový skrytý místa a jsou extrémně hard, takže já už se tady připravuju prostě. Džungli, můžu jít s tebou? Mami, no, stejně nemám žádného parťáka, tak pojď, mami, ale nezapomeň, já jsem skrytých míst čampion, takže si mě drž a hlavně nikam nezapadni, jdeme hledat skrytá místa. Takže, mami, koukám se na to a tady někde u bazénu by měly být skrytý místa. Jaký nový skrytý místo tady v bazénu? Ale vůbec si nejsem jistý, jako, protože tady přece, tady nemůže být skrytý místo, ne? Mami, co to? Mami, ježišmarja, co vyvádí, mami, co to, ona zmizela, mama zmizela, počkat, mama, dáš to první skrytý místo, ne, mami, jdu pro tebe, kam zmizela, tady musí být někde skrytý, co to, dámy a pánové, představuji vám nový skrytý místo, tady je prostě nový tunel, tak to je paráda, takže oni to tady jako prodloužili, tady je prostě úplně krásný, cože, Džungli, tady mě to někam vede. A tady jsou dva směry. OK, podle mých výpočtů, propočtů a zápočtů, chápu asi dobře, že tohle bude do banky, ale nejprve jdeme semka. Jestli to dobře chápu, tak tady, mami. Je, Džungli, tady je to starý skrytý místo. A jo, počkat, takže semka to vede takhle, no to je paráda. A jdem se podívat ještě tam. Džungli, to je určitě banka, já se bojím, že si tam trošku zaseknu. Mami, tak já tam jdu klidně sám, ale musím se tam jít podívat, protože prostě, to je, musíme to tady celý prozkoumat. Ukáž. Fakt, že jo, takže oni to tady takhle vylepšili a teďka se dostanete do banky skrz bazén, to je paráda. V džungli jsem se asi ztratila. Ach jo, to není možný. Ježiši! Džungli, už jsem tady. Protože to je banka. Jo, mami, to je banka. No nic, tady to známe, tak jdeme. Džungli, klidně už běž, vůbec se nenamáhej, já si tady jenom odskočím. No nic, první skrytý místo. Co to? Co to bylo? Ježišmarja, to byl výbuch, nebo co to bylo? Džungli, už můžeme jít dál. Mami, kde jsi vzala ty peníze? Jako nevím, ale s mámou už nechci pokračovat. OK, dobře, máme za sebou první skrytý místo, já tohle radši řešit nebudu. A jdeme se podívat na další, a to je v nemocnici. Je tam nějaký šilený obrázek a další věci. OK, jdeme to prozkoumat. Džungli, co je? Mami, ty se šloupežník, s tebou už nechci vůbec spolupracovat. OK, asi budu se povolat dědulu nebo co. OK, tohle všechno víme, všechno známe a všechno poznáme, ale tady se nachází tento obrázek a tady je nějaká nová specialita. Když na to kliknete, tak to prostě začne hořet. A tím jsem zjistil, že jsme aktivovali jednu věcičku. Ano, budeme muset jít k dědulovi do knihovny, ale nejprve jsem zjistil ještě jednu věc. Džungli, co je? Já chci taky zjišťovat. Ne, mami, já to tady budu hledat, ty se uklidni. Džungli, a co ty sedačky? Ach jo, máma to zjistila. No dobře, tak pojď se mnou. Tady je taková nová věcička, když si tady sedneme oba, tak se tady ukáže nějaký kód. Tenhle kód si prosím zapamatujte, protože je dost důležitý. Každopádně jdeme se teďka podívat na to, co jsme vlastně aktivovali tím obrázkem. Je to v knihovně, mami, takže sorry, ale já teďka povolám dědulu. Co? Co já? Tak já si tu lehnu a pak mě zavolej. OK, směr jasný, jdeme do knihovny. Dědulo, potřebuju tě, dědulo. Čau, Džunglíši, na čem mě potřebuješ? Dědulo, nebudeš tomu věřit, ale tady, na tvým pracovišti je skrytý místo. Džunglíši, knihy, to je češký, tady fantazie. OK, no dobře, každopádně tím obrázkem jsme teda aktivovali nějakou věc, kterou nám tady prostě musíme dostat nějaký nový item. Ale kde je? OK, někde tady prostě v těch knihách musím najít ten item, ale vůbec ho nemůžu najít. Počkat. Dámy a pánové, je to tak? Musíte skočit na tenhle regál a máme to! Džungli, já tě pošvítím! Ne, dědulo, počkej! Co to bylo? Dokonce nějaký zvuk? Já jsem našel nějakou Bibli! Tady je dokonce nějaký křížek nebo co? Co to je? Džungli, nemůžeš tě pokračovat, až kýtíš píštěch? No dobře, dědulo, když jsme našli společně tu knihu. OK, tuto knihu potřebujeme ještě na jednu věc. Musíme jít teďka k hotelu. Počkej na mě, Džungli, já nemůžu. Ach jo, tohle bude dlouho. Já jsem se úplně udíchal, Džungli. Tak jo, dědulo, teďka zkus schválně si tady objednat hotel, jo? Zkus to udělat. Prostě tady nějaký apartmánek. Schválně uvidíte, co to udělá. Tak, dědula udělal apartmán. A jak si můžete všimnout, tak prostě klasický apartmán. Ale já mám tuhle kouzelnou knížku a jdeme si to taky zkusit.
zkusit, jo? Dědula prostě objednal normální hotel, ale my si objednáme speciální hotel, jo. To díky této knížce, dámy a pánové. Tady je to úplně celý zůru nohama. Kde je ten dědek? Já jsem tady ještě kontinuoval záchodí. Co to je? Tady je prostě úplně nepořádek. Flašky na zemi, celý je to tady prohnilý. A to díky téhle knížce. Jonkyši, já se těžko bojím. No, to bys měl, dědulo. Každopádně musíme to tady proskoumat. Tady určitě musí něco být. Tady přece nám není to jenom skrytý místo. Tady musí být nějaký skrytý tlačítko nebo něco takového. Počkat, co je tady? Tak se nemůžu probugnout. Co to? Počkat, tady nějaký. Tady nějaký text. Moment, přiblížím to. Tady fakt něco je? Na to si musím vzít dalekohled. Počkat, tohle je znak agentury, agenci, ale ne, to není dobrý. Každopádně, čtu tady, Madison a možná starší nějaký kluk se skrývají mezi obyčejnými lidmi a slabý Mr. Brookhaven odešel už před lety a lidé jsou zaslepeni před pravdou. Držte se cesty a získáme naprostou nadvládu. Nechci nic říkat, dědulo, ale tohle zní naprosto strašně. Já si myslím, že to bude nějaká šifra. No počkat, to zní jako šifra. OK, tu šifru samozřejmě hnedka projdeme, ale nejprve bych se možná podíval do té jeskyně, protože to hodně souvisí s agenturou. Dobře, Jonkyši, já si jenom potřebuji odskočit na záchod, tak nevadí, když si na chvilku odskočím. Dědulo, to nevisí. Ježíš, to je čím. Já si teďka zase řeknu mámě, jo? Dobře, Jonkyši. Tak jo, teďka řeknu zase mámě. Ach jo, tady budu používat teďka normálně dva, to ještě nikde na skrytých místech nebylo. To možná proto, že jsou teďka fakt naprosto speciální. No mami, kde seš, jako? No zase bych tě potřeboval, protože dědulo sedí na záchodě. Myslíš tank? Počkat, bička je tady, mami. Mami, pojď, skrytý místa nepočkaj, tank špinavý počká. Dobře, jo. OK, nacházíme se tady teda před touhle jeskyní a tady jsou prý na prostě šílenosti. Já už se nemůžu dočkat, co tam bude, co tam bude, co tam bude. Jenny, počkej, nevím, to chci mít taky. Jak vidíte, tak tohle naprosto souvisí s tou agenturou. Každopádně jsou tady nějaký novinky. Tenhle panel nefunguje, ale už jsem přišel na to, jak ho aktivovat, to je první věc. Na to budeme potřebovat normální Jungle's Mama House. To je parádička. A tady je nějaký novej, já nevím, co to je, prostě tady nějaký tlačítka, jo, nějaký desky. A tady jsem zjistil, že se tam rozsvícujou ty skrytý místa. Podívejte se třeba na toto. Bum, rozsvítilo. Bum, rozsvítilo. A tady prostě, když aktivujeme další skrytý místa, tak se nám to rozsvícuje. Tyhle světýlka jsme teďka rozsvítili a tohle světýlko, to je ta knížka, ta Bible. OK, mami, co ty vlastně ještě děláš? Já to stejně zvalám bez tebe. Jungle, jeli, já teďka proskoumám ten Jungle's Mama House, aby jsme aktivovali ten panel. No dobře, mami, jdeme rychle domů, protože musíme teďka aktivovat tamhle ten speciální panel. Každopádně budeme se teďka snažit teda aktivovat co nejvíc těch světýlek, protože to je podle mě cíl. A jak jsem říkal, tak jsme byli ještě v té nemocnici a tam jste si mohli všimnout těch dle čísel. Jo, přesně tak. Objevili se tam některý tady z těch kódů společně a možná nám to taky otevře nějaký secret. OK, mami, veď nás, veď nás. Máma prý ví, kde je tady skrytý místo, trošku obměněný a zkusíme, jestli se fakt rozsvítí nějaký tlačítko. Tam už samozřejmě u toho panelu je dědula a prý nám řekne, jestli se něco rozsvítilo. Dobrý, dobrý, dobrý. OK, mami, jdeme na to, jdeme na to. OK, na otevření dalšího secretu budeme potřebovat. No, čas tohle známe, takže tohle zrychlíme. Dobrý, máme to a teďka... Otvírám. Paráda. Dobrý, máme to otevřený. Mami, pojď za mnou teda, ne? Jungle, však já vím, kde to je. Tak, tady. Dobrý, mami, máš to. Yes, dobrý, dobrý, tady je ta šachta, všichni víme. No a tady u toho notebooku jsem zjistil, že to světýlko musíme asi aktivovat tím, že na to klikneme. Tady někde. Svítím ti, Jungle. Díky, mami, díky. Co to? Slyšeli jste ten zvuk? To je nějaká novinka. Moment. Dědulo, jak to vypadá na tom panelu? Rozsvítilo se něco? Jungleši, že u mě tady už svítí nějaký červený světilka. Takže ono to fakt funguje. OK, mami, jdeme zkusit teda aktivovat ten panel a tím by se teda mělo rozsvítit další nějaký světilko na tom, doufám, the display, OK, jde to. Fak jo, funguje to. Dobrý, počkej, to chce heslo. Ale ne, já nevím, zkusíme prostě moje přihlašovací jméno, Jungle's Game. Ne? To nefunguje, ale normálně v té elektrárně to přece funguje. OK, tak pomocí elektrárny zkusíme teda rozsvítit další světýlka. Jungle, já jdu pro kartu. No dobře, mami, běž pro kartu a já se tím budu čekat před elektrárnou. Tam se sejdeme. Co jsem zase provedla? Nic, jdu pro tu kartu. Já, tak, beru kartu. No Jungle, už jsem tady. Mami, to trvalo, musíme ještě projít ten text čarovnej. No to šifruje, já vím, všechno zvládneme. Dobrý, tady to všichni známe, že? Tady prostě musíte napsat svoje uživatelské jméno a tady tímhle to otevřeme a nás samozřejmě zajímá, jestli tam bude zase to světýlko. No tak dělej, mami, už to zapni. Zapínám. Dobrý, máme to.
OK, a teďka jdeme na tu šifru. No a pak samozřejmě zavoláme dědulu, jestli zasvítilo to světýlko. Podle té šifry říkali Medicine, takže asi Medicine Lake. Potom nějaký starý old boy, nějaký starý kluk. Já si trošku myslím, jestli to není ta hora. A říkali něco kolem elektrárny, energie. No a že něco s civilizací. Podle mě to musí být prostě tamhle dům mistra Brookhavena. Že tam se možná schoval. Mami, jdeme se tam podívat. Jungle, nevadí, jsem si vzala auto, který není růžový. To se k tomu ani nebudu vyjadřovat. To fakt jako za trest musí mít na té korbě. Jo, mami, musel jsem to přebarvit. Dobrý, budeme tady a tamhle by teda teoreticky mělo být tak nějaký nový skrytý místo. OK, jdeme se na to mrknout. OK, klasická tady tahle zboření na baráku a tady by mělo něco. Počkat, co to? Co to tady je? Máme tady nějaký nový text! Medicine, omlouvám se, že jsem odešel, ale bylo to nezbytné, aby agentura nemohla využít plnou sílu krystalu. Nyní budou muset experimentovat, takže bude zaveden nějaký red driver, to vůbec nevím, co je, a vyhněte se agentuře za každou cenu. Dobře, takže nějaký red driver, vůbec nevím, co to je, ale jestli jsem to dobře pochopil, tak experimenty byly v té nemocnici, tam už jsme byli. Jokeši, neuvěřitelně, tady to švítí jak vánoční šňomeček. Jungle, zkusíme to s těma krystalama ještě. A jo? Ještě ty krystaly! Tím bychom možná mohli aktivovat další světýlka. Takže budeme muset k dědulovi. Mami, myslíš, že nás tam pustí? Je, jsi tady hodnej. OK, musíme k dědulovi pro krystal. OK, jsme před domem děduly. Mami, počkej. Ještě než tam půjdeme, tak jsem si všiml, cože tady je taková brutální novinka. To snad ne, to je jako fakt. Jungle, to je strašák bezelý. Ty jo, bufo. Jungle, neděs mě. Haha, takže tady je strašák, ten novinka, nepředělal, to je dědula. Bez tak, Jungle, no ty paráda, jdeme pro ty krystaly. No dobře, jdeme rychle skočit pro ty krystaly a jdeme teda rozsvítit další světýlka. Tak, všichni známe. Dobrý, máme krystaly. No a teďka musíme využít toho klasického teleportu. Tak, jsem klasicky tady. Jungle, počkej na mě. Mami, není čas. OK, tlačítko. Dobrý, rozsvítil jsem tlačítko. Tak jo, teďka klasicky tu rakev, boom. A máme to. Teleport. Měli bychom rozsvítit další tlačítka. Jungleši, nešpím, další světilko švíčeně koukám, jo je tam, další světilko. Každopádně zjistil jsem, že na tlačítka funguje i toto, bum, bum, to je taky, rozsvítí to další světilka a potom dokonce takový šílený věci jako zasínání světel a ještě kamery. Tady všichni víme, všichni známe světilko, takže to taky funguje, když na to kliknete, tak se vám rozsvítí. Jo, švítí, funguje to. No a samozřejmě ještě za rentgenem. OK, tady to samozřejmě všichni známe, ale potřebujeme využít tohle tlačítko, aby jsme aktivovali další světýlko. Dobrý, jsem tady, hořlavá ruka a jdeme hnedka za dědulou. OK, jsme tady. Jungle, si dívej, kolik světí, jak jo švítí. OK, díky těm skrytým místům jsme rozsvítili strašně moc světí, ale podívejte se na to, je to prostá paráda. Jungle, to je super. A tady, počkat, tady se nám dokonce rozsvítilo nějaký zeleně, to předtím nebylo. OK, tohle je dost zajímavý. Musíme prostě pochopit, na co jsou všechny tyhle světilka. A to podle mě povede ještě k dalším skrytým místům. Jo, jedna ještě taková vychytávka. Když zasnete, tak se vám rozsvítí další světilko. Jungle, jak je to možný? Já nevím, ale prostě takhle to funguje, další červený. Jungle, už to ukončí. Dámy a pánové, Jungle se objevil hodně nových skrytých míst, ale jak vidíte, tak tohle všechno ještě někam vede a tam podle mě bude největší skrytý místo. Takže se s tím mějte a zdarit. V příštím díle uvidíte. Ale ne, on má zbraň, počkat, já doufám, že ho nechce odprásknout. Hej vy, okamžitě zastavte. Co to? Ale ne, rychle zdrám, za to mi to nestojí. Počkat, je vevnitř. Dobře, teďka se tam budu tajně plížit a třeba zjistím nějaký informace. Počkat, co? Bomba? Bomba, tak to je bomba. Počkat, cože? Tady je bomba! Oni napálil, dám tady výbušninu, za chvilku ten barák vybuchne do povětří. Počkat, proto mě zamkl, oni tady zamkli a já teďka tady asi vybuchnu.